se vždycky v konferenci po zápase čtvrtého kola play-out. Poprosím oba trenéry, aby zhodnotili dnešní utkání. Jak to je za hosty? Hodnocení toho utkání bude krátký. Samozřejmě nebyl to od nás ještě úplně optimální výkon, ale podařilo se nám zvítězit za 3 body a to dneska pro nás je důležitý, takže jsme rádi, že se nám povedlo urvat ty 3 body pro nás. Tak my samozřejmě nemůžeme být spokojeni, samozřejmě potýkáme se trošičku s Marotkou, ale když nedáme branku, tak vyhrát nemůžeme. Tam ve druhé třetině jsme si tam vytvořili několik příležitostí, ale bohužel netrefíme branku a soupeř ji trefil jednou a tu branku dál. To vlastně rozhodlo celé to utkání, takže víc taky nemám co říct. Ale otázky? Na trenéra domácích trenéry, právě jste říkal o tom zdravotním stavu Čachocký mimo a další. Je to jakoby dlouhodobější záležitost? Nebo... Tak já doufám, že ne, že jsou to věci, které teď už to můžu říct, který před baráží dáme dohromady, takže věřím tomu, že potom už budeme kompletní. A ještě jedna otázka, co do těch zbývajících zápasů, play-out, bude nějaká jiná trenérská strategie, nebo jsou to pro vás jakoby užiteční zápasy, nebo teď, když už jakoby sporo o nic nejde, tak jak k tomu přistoupit? Víte co, každý utkání, který odehráme, musíme odehrát s těma věcma, který my od těch kluků chceme, ať je to utkání, v kterém o něco jde nebo nejde. Takže jestliže se tam budou objevovat věci, které jsou proti týmu, tak to bude vždycky špatně, takže stejně budeme učit.